Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. Takže ještě před prázdninama jsem se rozhodla tady udělat trošičku takový, možná se dá říct, neúplně krátký video a poměrně dost z mýho pohledu teda zajímavý případ. Potom, jak jsem nastínila už předtím, tak prostě během těch prázdnin ty videa asi nebudou až tak výživný, budou možná trošku kratší a tak, ale samozřejmě vycházet budou, jenom já tak nějak počítám s menší sledovaností. A samozřejmě i já tam mám na léto nějaké svoje programy, takže tam nebude možná tolik prostoru tvořit něco delšího. Každopádně my se tady v tomto videu podíváme na případ, nebo teda asi na 50 případů, které spojuje jedno takové místo, které se nazývá Texas Killing Fields. Takže asi nezbývá, než se pohodlně usadit a pustit se do toho. Texas Killing Fields je oblast o rozloze asi 25 akrů a nachází se samozřejmě nečekaně v Texasu. Je to oblast, která je asi míli od Interstate Highway číslo 45 a přibližně 26 mil jihovýchodně od Houstonu. Od počátku 70. let byli tady v této oblasti a hlavně i tak trochu podél Interstate Highway číslo 45 nalezeny desítky těl obětí trestných činů. Z větší části se jednalo o těla dívek nebo mladých žen. Kromě toho i tady z této oblasti zmizelo poměrně dost dalších mladých dívek. Jejich těla se třeba nikdy nenašla. Většina obětí byla ve věku 12 až 25 let, které sdílely podobné fyzické rysy nebo třeba podobné vlasy, účesy a tak podobně. Navzdory velkému úsilí jak texaské policie, tak i FBI se však podařilo objasnit jen velmi málo těchto případů a ty, které byly objasněny, byly založeny spíše na přiznáních vězňů nebo i třeba v některých případech přiznáních pod nátlakem ze strany vězňů. Tato pole byla popsána jako dokonalé místo pro to někoho připravit o život, tak aby vám to prošlo. I v dokumentu, který byl o tomto místě natočen, režisér poznamenal, že na jedné straně byly rafinérie, ty byly na jižním konci Lego City, a potom byla vidět Interstate 45. Kdybyste na tom místě křičeli, s největší pravděpodobností by vás nikdo neslyšel. A kdybyste se pokusili utéct, ve své podstatě nebylo kam rychle utéct, třeba mezi lidi. Jak už jsem říkala, těch obětí bylo poměrně dost. Já tady mám teda nějaký takový jako seznam obětí, ale na tři případy, o kterých je těch informací trochu víc, se podíváme tak nějak trošičku blíž a potom si ještě projdeme i ty ostatní. Prvním případem, na který bych se teda chtěla podívat trošku blíž, tak je případ Rondy Johnson a Sharon Shaw. 4. srpna 1971 Rhonda Johnson, která se narodila v roce 1956 v Houstonu, a Sharon Shaw, která se narodila v roce 1957 v Alabamě, přičemž v době, kdy tady k tomuto napadení došlo, tak bydleli ve Websteru v Texasu, strávili den na pláži Galveston. Do 14. narozenin Sharon zbýval asi týden. Dívky později byly viděny odcházet z pláže, ale domů nikdy nedorazily. Očití svědci uvedli, že je naposledy viděli procházet se po Seville Boulevard 3. ledna 1972, takže asi o půl roku později. Objevili dva chlapci, kteří byli na lovu u Krill Lake, lidskou lebku, která plavala ve vodě a o které se původně domnívali, že se jedná o bílý míč. O 6 týdnů později policie našla zbytek těla spolu s tělem další dívky v bažině poblíž jezera. A podle zubních záznamů bylo určeno, že patřila Sharon Shaw. Stejně tak malý křížek jako přívěšek, který byl nalezený omotaný kolem čelistní kosti lebky, byl identifikován matkou Sharon, že patřil její dceři. To druhé tělo, které bylo nalezené v bažině, bylo jednoznačně identifikováno jako Rhonda Johnson. V květnu 1972 dostala policie tip od Glena Price, člena městské rady v Galvestonu, aby se zaměřila na Michaela Lloyda Selfa, který pracoval jako obsluha místní čerpací stanice.
Policie Selfa navštívila na jeho pracovišti a on se následující den dobrovolně dostavil na stanici k výslechu. Podle Selfa ho policejní náčelník Michael Morris držel celé hodiny ve vazbě a tvrdil mu, že ho odtamtud nepustí, dokud se nepřizná. Self taky uvedl, že byl držen u zdi, udeřen tyčí a že mu Morris šermoval před očima pistolí a posmíval se mu a taky mu vyhrožoval, že ho připraví o život, pokud se nepřizná. Self nakonec povolil a souhlasil, přiznal se a prý byl Morrisem donucen ručně napsat přiznání k tomu, že připravil o život Rondu a Sharon. Morris ho ještě ke všemu údajně nutil to přiznání několikrát přepsat. Dave Coburn, což byl místní vyšetřovatel, potom, dá se říct, i možná potvrdil Selfův příběh tvrzením, že byl svědkem, jak Morris zacházel s nějakým jiným zadržením úplně stejným způsobem někdy asi před rokem. Konečné přiznání podepsané Selfem obsahovalo však několik nesrovnalostí. Self tam uvedl, že těla dívek vyhodil v El Lango, které bylo přes 20 mil od močálu, kde policie těla našla. Self taky napsal, že obě dívky škrtil, ačkoliv zprávy od soudního lékaře nepoukázaly na žádné důkazy o tom, že by některá z nich byla škrcená. 3 dny po svém přiznání 23. června 1972 Michael Self poskytl policii další podrobnosti v ústním přiznání, které bylo v rozporu s jeho původním písemným přiznáním. V rozhovoru se zástupcem šerifa Turnerem a zástupcem šerifa Frankem Belmerem Self tvrdil, že dívky vyzvedl u steakhouse Sizzler a že projeli kolem El Lango a dali si jídlo v restauraci Box. Podle Belmera Self řekl, že poté zajel do odlehlé oblasti, dívky praštil do hlavy lahví Coca-Coli, svlékl z nich šaty a hodil je na silnici. Což zase ta poslední informace byla v rozporu se skutečností, že oblečení dívek bylo objeveno spolu s jejich ostatky. Self potom uvedl, že těla dívek hodil do propustku na Chowte Road. Selfův proces začal 15. května 1973 a skončil 18. září 1974. Byl tedy usvědčen z velmi závažného násilného trestného činu a odsouzen k doživotnímu vězení. Byl ovšem odsouzen pouze za Sharon Shaw, za Rondu Johnsonovou odsouzen nebyl. 9. října 1974 bylo odvolání případu zamítnuto. O 3 roky později, v roce 1976, byli Morris a jeho zástupce Tommy Deal, kteří oba, jak už víme, pracovali na Selfově případu, zatčení a obvinění, prosím pěkně, z několika bankovních loupeží z roku 1972. Morris byl odsouzen k 55 letům vězení a Deal dostal 30. Selfovi bylo mnohokrát zamítnuto podmínečné propuštění a během výkonu trestu se neúspěšně odvolával. Písemné žádosti o odvolání z 22. září 1992 byla uvedena i zmínka o nátlaku. Další Selfovo odvolání pak bylo odmítnuto nejvyšším soudem Spojených států. V roce 1993, čímž byly veškeré jeho odvolávací pokusy vyčerpané. Selfovi se v roce 2000 ve vězení stala osudnou rakovina. V roce 2011 vydal Houston Chronicle článek, kterým Selfovi právníci uvedli své přesvědčení, že byl neprávem obviněn a donucen k falešnému přiznání. V článku bylo taky uvedeno, že další dva vyšetřovatelé se také domnívali, že Self byl odsouzen v tomto případě neprávem. No a pak je tu další přiznání. 2. dubna 1980 přišel muž, který byl z Taylor Lake Village, na místní policejní oddělení a tvrdil, že to byl on, kdo tyto dívky připravil o život. Ve svém přiznání se údajně zmínil i o tom, že dívky svázal elektrickým kabelem, což je detail, který znala pouze policie a který zveřejněn nebyl, a Michael Self se o tomto taky nikdy nezmínil. Tady tento muž, jehož identita nebyla asi nějak jako veřejně známa a který očividně trpěl psychózou, byl nakonec policií propuštěn i přes jeho zmínku právě o té elektrické šňůře a taky skutečnost, že žil v těsné blízkosti jedné z obětí.
Další případ, na který se podíváme taky trošičku víc, tak je případ páru. Takže jde tedy o muže a ženu, takže opět o dvě oběti. Harold Dean Klaus junior a Tina Gail Lynn žili se svými rodinami v New Smyrna Beach na Floridě, když se v roce 1978 potkali. Tyně v té době bylo 15 let a Deanovi bylo 19. Deanova sestra tehdy už chodila s bratrem Tiny, kterého si taky později vzala. Dean a Tina prožili to, co jejich okolí popisovalo jako virtuální románek. Krátce na to se potom 25. června 1979 vzali. Páru se narodila dcera Holly Marie. Ta se narodila v lednu 1980. Oba jejich okolí popisovalo jako oddané rodiče a fajn lidi. Před přestěhováním do Texasu žila mladá rodina s Tyninou sestrou Sherry Linovou. V létě roku 1980 se Klausovi i samozřejmě tedy s malou Holly přestěhovali na předměstí Louisville v Texasu v metropolitní oblasti Dallasu. Na počátku 80. let se tato oblast, tedy Dallas a Fort Worth, poměrně rychle rozvíjela a tehdy tam vzniklo něco jako takový stavební boom. Dean pracoval jako truhlář a poměrně dost mu to šlo a svou rodinu přestěhoval do Texasu právě v naději, že tam najde hodně dobrou práci v oboru a že teda budou mít peníze, budou se mít dobře. Dean našel práci u Horton Home Builders a ze začátku rodinka žila s jeho bratrancem právě, aby si šetřila peníze na svůj vlastní dům. Malé Holly byl v době stěhování rok. Přestože Deanova práce v té době nebyla tak úplně stabilní, tak nikdo, kdo ty dva znal, nehlásil, že by mezi nimi bylo nějaké větší napětí. Dean a Tina přestali kontaktovat své rodiny koncem října 1980, jen několik měsíců potom, co se do Texasu odstěhovali. Teď policie předpokládá, že k jejich napadení došlo mezi říjnem 1980 a lednem 1981. Nejspíš několik týdnů předtím, než byla 12. ledna 1981, nalezena jejich těla. Klausovi byli naposledy spatřeni živí v Louisville v Texasu. Stále není tak úplně vysvětlené, jak se dostali tam, kde je potom našli. Tedy bažinatých lesích severně od Houstonu, 250 mil od jejich poslední potvrzené adresy. Poté, co uplynulo několik měsíců, aniž by kontaktovali své rodiče nebo kohokoliv, tak Deanova matka, Donna Casasanta, nahlásila pár jako nezvěstný. Policie však vynaložila jen poměrně malé úsilí na vyšetřování, protože byla pevně přesvědčená, že mladá rodina kontakt přerušila úmyslně a argumentovala taky záhadným návratem jejich auta na Floridu členy neidentifikované kočovné náboženské skupiny. Takže jediný, kdo se je snažil hledat pořádně, byla jejich rodina. Jenže se jim to samozřejmě nedařilo. Rodina třeba udělala i to, že nahlásila jejich zmizení armádě spásy, která někdy to zmizení tak trochu taky prošetřovala, ale to taky moc k ničemu nevedlo. Jak už jsem se předtím zmínila, tak jejich těla byla nalezena 12. ledna 1981 v severním Harris County v Texasu, v bažinaté zalesněné oblasti severně od Houstonu. Vypadalo to tak, že někdo šel venčit psa a ten pes, kterého předtím ten jeho pán pustil do lesa, se mu vrátil zpátky s rozkládající se lidskou rukou v tlamě. Pátrací skupiny následně našly dvě těžce rozložená těla manželů, poblíž Wellisville Road. Těla byla nalezená jenom pár metrů od sebe, protože podle všeho byli oba připraveni o život ve stejnou dobu a samozřejmě byli považováni za součást stejného případu. Samozřejmě ty těla byly, jak už jsem říkala, poměrně dost rozložená. Nicméně i tak jejich obličeje byly pořád dostatečně rozpoznatelné, aby ta policie mohla udělat náčrt, jak vypadali, když byli živí. Protože my samozřejmě víme, že to byli oni, ale oni v té době tam našli nějaký dvě těla a nevěděli vůbec, kdo to je. Navzdory značnému rozkladu bylo taky zjištěno, že oba byli oběťmi trestného činu. Žena byla škrcená a muž byl svázaný s roubíkem předtím, než ho někdo byl, než tedy přišel o život. Policie taky předpokládala, že jako první byla napadená žena a muž se jí nejspíš pokusil bránit. Na místě nálezu byl taky nalezen ručník a šortky. Nebylo jasné, jestli přišli o život tam, kde byli nalezeni, nebo jestli tam byli dovezeni až později.
Další vyšetřování ukázalo jen velmi málo stop nad rámec toho, co bylo zhromážděno z místa činu. Počáteční odhady věku je považovali za teenagery nebo mladé dospělé. Počáteční teorie taky spekulovaly, že žena byla napadena jako první a muž teda přišel o život, když ji bránil, což už jsem vlastně říkala. Jak jsem říkala, tak byly taky nakresleny náčrty toho, jak oběti vypadaly, ale to zase k ničemu moc nevedlo. Teď už víme, že to bylo tím, že Klausovi prostě v tom Texasu ještě neměli tolik známých a oni samozřejmě tady ty náčrty distribuovali hlavně po Texasu. Takže je tam nikdo moc nepoznával, protože tam byli krátce a ještě neměli ty kontakty. Byli pohřbeni na hřbitově Harris Country Cemetery. Nakonec byla těla exhumována v červenci 2011, aby se extrahovala DNA. A to původně proto, aby se zjistilo, jestli jsou nebo nejsou příbuzní. Protože samozřejmě zase ta policie nevěděla, jaký k sobě měli vztah, jestli to třeba nebyli bratr a sestra. My už samozřejmě víme, že nebyli, že to byli manželé. Exhumaci Klausových měla na starosti Jennifer Love, ředitelka forenzní antropologické identifikační jednotky v kanceláři soudního lékaře okresu Harris. Vzorky byly nakonec předány laboratořím, ale kalifornské genetické genealogické organizaci byly předány až snad na konci roku 2020. DNA muže, Dina, vytvořila několik vzdálených zhod v Kentucky, což právě přivedlo ty vyšetřovatele k rodině v Kentucky s příjmením Klaus, která se přestěhovala na Floridu. A dál se potom pokračovalo v testování DNA, dokud nenašli velmi blízkou zhodu. Potom policie zavolala Dinově sestře a zeptala se, jestli neexistuje nějaký člen jejich rodiny, který by zmizel před 40 lety nebo víc. Ona jim samozřejmě poskytla informace jak o něm, tak o jeho manželce, což tedy nakonec skutečně vedlo k identifikaci Dina Klause juniora. A krátce poté samozřejmě byla identifikována i Tina Klaus. Dean a Tina Klausovi byli veřejně identifikováni oddělením pro odložené případy texaského generálního prokurátora 12. ledna 2021, takže vlastně v den 40. výročí objevení jejich ostatků. Do té doby Deanova matka údajně doufala, že její syn je stále naživu. Rodiny obou zesnulých potom jeli do Houstonu, aby se podívali na místo, kde byla těla nalezena a samozřejmě taky k jejich hrobům. Obě rodiny taky souhlasily s tím, aby byli manželé pohřbeni společně. No a teďka se teda nabízí samozřejmě naprosto logická otázka, co se tedy stalo s tou malou Holly, s tím jejich dítětem. Poté, co byla jejich těla identifikována, se vyšetřování zaměřilo právě na nalezení jejich pohřešované dcery. Nikde totiž nebylo objeveno tělo dítěte, ani z ostatky páru, ani v blízkosti a vlastně nebyly k dispozici ani žádné další případy, které by se týkaly nálezu dětských ostatků a které by právě odpovídaly tady těmto okolnostem. Samozřejmě, když policie sdělila výsledky Deanově sestře a rodině Klausových, tak rodina se samozřejmě okamžitě zeptala, jestli našli dítě, na což policie odpověděla, jaké dítě. Bylo předloženo několik teorií o tom, kde by se Holly Marie mohla nacházet, včetně teorií, že její malé tělíčko mohly odnést zvířata, která migrovala, nebo že ji vyšetřovatelé na místě činu prostě nenašli. Další, stále populárnější teorií bylo, že dívka byla unesená pachateli. Alison Peacock a její organizace Family History Detective spolu s rodinou Klausových pokračovali v pátrání po Holly. Alison a její organizace zahájili projekt Hope for Holly a rozhodli se samozřejmě použít DNA jako součást úsilí a hledání. Informace o případu Holly byly zveřejněny, včetně toho, že její poslední známé místo pobytu bylo Louisville v Texasu. Stejně tak byl vytvořený upravený snímek toho, jak by Holly mohla vypadat v současné době a ten byl distribuován do tisku a rozšířen. K tomu několik členů zaslalo vzorky DNA na genealogické weby, jako je třeba ancestry.com, v naději, že by se tam mohla najít shoda s Holly Marie. Stejně tak se ozvalo i několik žen, které se policií a Alison Peacockové snažili tvrdit, že by oni mohly být Holly. Ona některé z nich otestovala, ale většinou je vyloučila.
Holly Marie byla nalezená živá v Oklahomě ve věku 42 let 7. června 2022, což bylo shodou okolností na Dianovy narozeniny. Ještě předtím, zatímco pátrání po Holly probíhalo, tak byla vyslovena hypotéza, že pokud by skutečně byla naživu, z největší pravděpodobností by si vůbec nebyla vědoma své identity ani minulosti, což se nakonec ukázalo jako pravda. I když samozřejmě z respektu k jejímu soukromí bylo zveřejněno jen málo, tak bylo uvedeno, že v 42 vedla relativně spokojený život ve 20-letém manželstvím s 5 dětmi a 2 malými vnoučaty. I podrobnosti o jejím dětství nejsou tak úplně veřejné, protože vyšetřování případu jejich rodičů je vlastně stále aktivním případem, protože ten případ není vyřešený. Ale bylo uvedeno, že její adoptivní rodina nebyla v tomto případě nikdy považována za podezřelou. Taky je známo, že Holly Marie byla krátce po tom, co byla unesena a co její rodiče přišli o život, ponechána v kostele v Arizoně a údajně ji tam měli opustit 2 bílé oděné bosé ženy, které tvrdili, že jsou součástí kočovné náboženské skupiny. Církev, která Holly přijala, ji zprostředkovala adopci do rodiny a církev ani rodina nevěděli, jak se vlastně Holly dostala k ženám z té kočovné skupiny, nebo jestli ji někde našli, nebo o co tam vlastně šlo. Holly se původně se svou biologickou rodinou setkala jako přes nějaké audiovizuální zařízení, přičemž později jí měli snad zafinancovat návštěvu Floridy, aby se s nimi mohla setkat osobně. Jak už jsem zmínila, tak vyšetřování tady tohoto případu je stále považováno za aktivní. A co se týká té možnosti, že by tam byla zapletena nějaká náboženská skupina, tak v 70. letech 20. století byla běžná nějaká hnutí nějakých ježíšových lidí a tak. A struktura tady těchto hnutí mohla být takovou jako živnou půdou pro vznik různých kultů, sekt a tak podobně. V 80. letech 20. století však jejich výskyt klesal. Podle rodiny měl Dian historii interakce s nějakými takovými hnutími během svého dospívání, ale poté, co vyrostl, setkal se s Tinou Lynn, se od nich tak nějak odklonil. Teď už taky víme, že během prosince 1980 se nějaká žena, která se představila jako sestra Susan, obrátila na rodinu páru, na tu rodinu, která byla vlastně na Floridě, a tvrdila, že jim chce vrátit auto, které patřilo právě tomu páru. V té době se už Dean a Tina neozývali několik týdnů. Rodina souhlasila, že se setká se sestrou Susan a několika dalšími členy její náboženské skupiny na závodišti Daytona na Floridě, ale několik věcí o té schůzce členům rodiny nedávalo tak trochu smysl. Náboženská skupina třeba zařídila to, aby se setkání konalo v noci. Během toho setkání, přestože tam bylo samozřejmě více členů té skupiny, tak mluvila pouze sestra Susan. Členům rodiny bylo řečeno, že Dean a Tina se připojili k jejich náboženské skupině a už si nepřejí mít světský kontakt se svými rodinami. Skupina poté požádala matku Deana, aby jim darovala $1,000. Policie byla o schůzce samozřejmě informována, ale žádná formální policejní zpráva o tady tomto incidentu asi nikdy nevznikla. Když se později matka pokusila nahlásit úřadům Deana jako nezvěstného, bylo jí to poměrně rychle zamítnuto s tím, že se připojil k náboženské skupině, jak řekla sestra Susan, přičemž policie uvedla vrácení auta jako důkaz, že Deanovo zmizení bylo dobrovolné. Jejich rodiny ale tvrdili, že nikdy nepovažovali za uvěřitelné, že by se Dean a Tina skutečně měli přidat k nějaké náboženské skupině nebo sektě nebo něčemu takovému. A nyní se má teda za to, že auto bylo vráceno rodině záměrně právě, aby se snížily šance na formální vyšetřování. Předpokládá se samozřejmě i to, že ta náboženská skupina, která vrátila auto, je ta stejná skupina, která nechala Holly v kostele v Arizoně. Tato skupina žila kočovný život na jihozápadě Spojených států. Jejich přesvědčení zahrnovalo oddělení mužů a žen, stejně jako vegetariánství a nepoužívání koženého zboží. Také tvrdili, že už předtím tato skupina nechala nějaké malé dítě někde v prádelně nebo u prádelny. Takže je tam samozřejmě tak trochu otázka, jestli toho neměli na svědomí víc,
nebo jestli je vůbec měli na svědomí, nebo jak tady do toho byli zapleteni nebo nebyli, těžko říct. Ale jsou podezřelí. No a potom je tu třetí případ, na který se podíváme trošku blíž, i když tady k tomuto už zase tolik informací úplně není. A to je případ, který se týká 15-leté Michelle Garvey. Ta zmizela z Nového Londýna v Connecticutu, pravděpodobně poté, co utekla z domova 1. června 1982 ve věku 14 let. Věřilo se, že se zamýšlela vrátit do svého rodného státu v New Jersey nebo do Severní Karolíny. Podle Národního centra pro pohřešované děti už v minulosti několikrát z domova utekla. Zpočátku se nevědělo, co se s ní stalo, a tak se trochu i předpokládalo, že utekla z domova právě, aby začala někde jinde nový život, a prostě se předpokládalo, že je dost možná někde naživu. Její tělo bylo nalezeno 1. července 1982 v Baytownu v Texasu. Samozřejmě tehdy ještě zase policie nevěděla, že se jedná o tuto dívku, takže policie prostě nebyla schopná identifikovat její ostatky, ale dokázali určit, že obětí byla bílá žena ve věku mezi 15 a 20 lety s modrýma očima a kudrnatými nazrzlými vlasy. Příčinou mělo být škrcení. Policie získala potom ještě další údaje, jako třeba to, že měla krevní skupinu 0, jizvu na jedné noze, byla vysoká asi 160 cm a jedno ucho měla propíchnuté. Její tělo bylo nalezeno v hnědém oblečení, včetně košile s dlouhým rukávem a zapínáním na knoflíky s výraznou koňskou výšivkou na náprsní kapse. Její kalhoty byly vyrobeny z manchesterového materiálu. Tělo pachatel dal na místo, kde ji později našli, možná jen několik hodin potom, co ji připravilo o život. Byla pohřbena ještě poblíž dvou dalších neidentifikovaných obětí nalezených v roce 1981. Byla nalezená poblíž dvou dalších obětí nalezených v roce 1981 a to byli vlastně ti, o kterých už jsme si povídali, Dean a Tina Klausovi. Existovaly důkazy, že Michelle byla napadená i intimně a taky na místě nebyla nalezená žádná podprsenka ani boty a její košile byla rozepnutá. Samozřejmě během vyšetřování bylo její tělo pohřbeno, ale v květnu 2011 bylo exhumováno právě kvůli získání profilu DNA pro porovnání s potenciálními shodami, včetně jejího bratra. Amatérská online detektivka Polly Penwell totiž narazila tady na tento případ, na to, že Michelle Garvey zmizela a taky na případ neidentifikovaného těla a navrhla Národnímu centru pro pohřešované děti a soudnímu lékaři v Harris County, že by se mohlo jednat o stejnou osobu. Michelle Garvey byla identifikována v lednu 2014. Bylo to právě i díky tady tomuto podezření, že by ty dva případy spolu mohly mít něco společného a policie zkrátka kontaktovala její rodinu, získali vzorky jejich DNA a v srpnu 2013 provedli testování. Použili tedy vzorek odebraný jejímu bratrovi hlavně. Michelle byla identifikována vlastně až po 31 letech. Bylo jí 14, když zmizela z Connecticutu a bylo jí 15, když přišla o život. Ukázalo se, že pravděpodobně tedy utekla z domova, že asi utekla oknem a potom se pravděpodobně svezla s nějakým neznámým řidičem. Úřady zajímalo, jak se dívka dostala až do Texasu a jaký tedy mohl být motiv toho, že ji někdo připravil o život a taky kdo ji kam převezl a tak. A samozřejmě už tak nějak tehdy tento případ spojovala i s případy dalších obětí tady tohoto místa. Ačkoliv je samozřejmě otázka, jestli skutečně tyto případy spolu souvisí. Jinak její tělo bylo po návratu do Connecticutu znovu pohřbeno její rodinou 1. března 2014 v Montville. No a vzhledem k tomu, že já jsem teda našla přímo seznam tady těch obětí, jejichž případy spolu samozřejmě můžou, ale taky třeba nemusí souviset, ale týkají se tady té oblasti, tak já vám ho tady teďka přečtu. Většinou je ke každé oběti pár vět a samozřejmě je mi jasný, že si tady tohleto asi normální člověk nezvládne zapamatovat, že to bude prostě miliarda jmen a miliarda údajů, ale myslím si, že jako je zajímavé podívat se na to, kolik a jaké oběti tam vlastně byly. Colette Annice Wilson, to bylo 13.
Zmizela z autobusové zastávky Alvin na County Road 99 a Highway 6 v Alvinu v Texasu poté, co jí tam 17. června 1971 vysadil vedoucí její kapely. Její tělo bylo nalezeno o 5 měsíců později, 26. listopadu 1971, poblíž Edix Reservoir, poblíž místa, kde bylo o 4 měsíce později objeveno tělo další ženy, pouhých 35 jardů od místa, kde se nacházela Colette. Podle všeho se jí osudnou stala střelba do hlavy. Další je Brenda Kane Jones, které bylo 14. Ta byla naposledy viděna, jak jde do galvestonské nemocnice poblíž Interstate Highway 45 1. července 1971. Podle všeho do té nemocnice šla za svou tetou. Její tělo bylo nalezeno 2. července 1971 plovoucí v nedalekém Galveston Bay poblíž Pelican Island a blízko Seawolf Parkway a poblíž Interstate Highway 45. V ústech měla nacpanou ponožku a podle všeho se jí stalo osudným zranění hlavy. Jinak v roce 1971 teda došlo k napadení i Rondy René Johnson a Sharon Lynn Shaw, o kterých už jsme si říkali víc. Další obětí je Gloria N. González, které bylo 19. Ta byla viděna naposledy 28. října 1971 poblíž svého bytu na Jacqueline Street v Houstonu v Texasu. Její kosterní pozůstatky byly potom nalezeny poblíž Edix Reservoir ve stejné oblasti jako Colette Wilson 23. listopadu 1971. Osudným se jí stalo poranění hlavy tupou silou. Další oběť byla Alison Annie Craven, které bylo 12 a nahlášena byla jako pohřešovaná svou matkou 9. listopadu 1971, když se nevrátila domů. O 3 měsíce později policie našla část ostatků na nedalekém poli. Byly to vlastně 2 ruce, jako asi od ramen dolů, nejenom jakože ruce, ale i prostě paže, a pár zubů. 25. února 1972 byl zbytek její kostry nalezen na poli Pearland v Texasu, také poblíž Interstate 45, a to asi 10 mil od místa, kde byla naposledy spatřena. Dalšími oběťmi byly Debbie Catherine Ackerman a Maria Talbot Johnson. Oběma dívkám bylo 15. Naposledy byly viděny při pokusu stopovat do Houstonu v Texasu poblíž zmrzlinářství v Galvestonu v Texasu. Bylo to 15. listopadu 1971. Svědci uvedli, že viděli muže v bílé dodávce, jak zastavuje u chodníku, aby dívky vyzvedl poté, co souhlasil, že je odveze do Houstonu. Jejich těla byla nalezena svázána a částečně obnažená v Turner's Bayo 17. listopadu 1971 poblíž Texas City. Při pitvě se později zjistilo, že obě dívky byly střelené, než byly svázané a topené. Další obětí byla Kimberly Ray Pitchford, které bylo 16. Ta byla naposledy viděna na Dobie High School v Houstonu v Texasu, když tam byla buď na jízdách v autoškole nebo na zkoušce v autoškole. Nevím, jestli to byly zkoušky nebo jízda. Každopádně bylo to 3. ledna 1973. Její tělo potom našli 2 dospívající chlapci o 2 dny později v příkopu u Angeltownu u County Road 65. To bylo 5. ledna 1973. Na sobě měla modré šaty, ale chyběly jí hodinky a boty. Zemřela udušením. Další byly Brooks Bracewell, které bylo 12, a Georgia Caroline Gear, které bylo 14. Obě byly naposledy viděny v samoobsluze Utote M mimo Interstate 45 6. září 1974. Georgia byla naposledy viděna v oranžovém oblečení, Brooks měla na sobě nějaké kostkované vysoké kalhoty a zlatý svetr s výstřihem do V. V roce 1976 byly některé její ostatky nalezeny policií v Alvinu, ale kvůli takovému trošku zanedbání nebyly identifikovány, dokud případ v roce 1981 nepřevzal nový detektiv a 3. dubna znovu neprozkoumal příkop, kde ty ostatky byly původně nalezeny. Našel tam samozřejmě další pozůstatky, stejně jako fragmenty zlatého svetru a kostkovaných kalhot. Další byla Susan Bowers, které bylo 12. Tu svědci naposledy viděli kráčet po 3minutové trase mezi domem své babičky
a jejím vlastním domovem. Mělo to být 21. května 1977 kolem 10:45 v Galvestonu. Dívka si šla domů pro plavky, že půjde na pláž. Její kosterní pozůstatky byly nalezeny o 2 roky později v Altaloma v Texasu 25. března 1979. Vypadalo to, že v její lebce jsou stopy po střelbě, ale vyšetřovatelé nebyli úplně schopni přesně určit příčinu. Další byla Susan Lee Eads, které bylo 20. Pracovala jako servírka a 30. srpna 1983 kolem 4:30 odešla ze svého domu v Harris County v Texasu na své pracoviště. Následující den objevil motorista její tělo několik kilometrů od jejího domova. Byla nahá a na zádech a obličeji měla modřiny. Byla škrcená kusem svého oblečení. Její auto bylo nalezeno zaparkované vedle prázdného pozemku, kde byla nalezená ona. Pitva prokázala, že byla intimně napadena. Susan byla naposledy viděna v místním klubu s bělochem v kovbojském klobouku. Její matce taky telefonoval neznámý muž, který tvrdil, že má fotky její dcery. Říkal si Bill a řekl, že žije v Houstonu. Profil DNA extrahovaný z jejího těla byl porovnán s Arthurem Raymondem Davisem mladším, veteránem z vietnamské války a kapitánem lodi. Ten však přišel o život 16. ledna 1984 při nehodě jeho vozidla. Přičemž tam nedošlo k nějaké srážce, nevím, jestli tam někde z něčeho sjel. Každopádně možná to bylo schválně, těžko říct. Další byla Heidi Marie Viralilafiu, které bylo 25 a taky pracovala jako servírka. Naposledy byla viděna 10. října 1983 v obchodě se smíšeným zbožím mimo West Main Street a Hobbs v Lake City a 4. dubna 1984 byly její ostatky objeveny poté, co právě pes přinesl její lebku do nedalekého domu Calderfield. Soudní lékař zjistil, že měla zlomená žebra a že byla zbitá. Věří se, že osudným se jí stalo poranění hlavy tupou silou. Další byla Sondra K. Rember, které bylo 14. Ta byla naposledy viděna u sebe doma v Santa Fe. To bylo 26. října 1983. Hledat jí rodina začala, když zjistila, že přední dveře jsou otevřené, jídlo je v troubě a její peněženka a kabát jsou stále v domě. Původně se věřilo, že možná na chvíli odběhla do obchodu, jenže se nikdy nevrátila. Vypadá to, že ostatky se asi snad zatím nenašly. Další byla Laura Lynn Miller, které bylo 16. Naposledy byla viděna 10. září 1984 a to ve stejné samoobsluze jako jedna z předchozích obětí Heidi Marie Villarreal-Few. Její ostatky potom byly nalezeny 2. února 1986 asi 60 stop od místa, kde právě policie předloni našla tu Heidi Marie. Další byla Ellen Ray Simpson Beeson, které bylo 29 let. Naposledy byla viděna s přáteli 29. července 1985 v Texas Moon Clubu v Lake City, kde potkala místního stavebního dělníka Clyda Hedricka. Později toho večera řekla svým kamarádům, že s Hedrickem plánovali jít plavat. Její pozůstatky byly objeveny v zalesněné oblasti vedle Old Causeway Road v okrese Galveston. Soudní lékař nedokázal určit příčinu, ale při exhumaci jejich ostatků v roce 2012 bylo rozhodnuto, že utrpěla několik těžkých zlomenin lebky. Potom je tu 17-letá Michelle Doherty Thomas. Ta byla naposledy viděna opouštět dům svojí rodiny v Santa Fe a bylo to 5. října 1985, poté co se vrátila z práce na čerpací stanici v Galvestonu. Později toho večera odešla, aby se setkala s přáteli v nedalekém nočním klubu. Přátelé tvrdili, že se cestou do nočního klubu zastavili v samoobsluze a Michelle prý nastoupila do vozidla se dvěma muži. Od té doby už ji nikdy nikdo neviděl. Další je Audrey Lee Cook, které bylo 30. Naposledy byla viděna koncem prosince 1985. Její ostatky byly nalezeny na poli ve stejný den, kdy se poblíž našlo tělo Laury Millerové. Obě tato těla nebyla vyloženě jako pohřbená, byla spíš tak nějak jako schovaná. Obě byly ponechány v leže na zádech u stromu. Audrey utrpěla střelnou ránu malého kalibru do zad, která jí přetěla páteř
a taky utržela několik dalších poranění žeber. Byla identifikována až v dubnu 2019. Další byla Shaylee Kathleen Sykes, které bylo 19. Ta byla naposledy viděna odcházet z práce a pracovala tedy taktéž jako servírka v Gaydos Seafood Restaurant na pláži v Galvestonu. Odejít měla těsně před půlnocí 24. května 1986. Její auto bylo nalezeno další den uvízlé v bahně. Byly na něm stopy krve a bylo opuštěné na straně příjezdové silnice Interstate 45, jižně od hráze Galveston. Okno na straně řidiče bylo rozbité a na dveřích a na sedadle řidiče byly objeveny právě červené skvrny. Shaylee nikdy nebyla nalezena. Další byla Susan Renee Richardson, které bylo 22 let. Ta pracovávala přes noc. Naposledy byla spatřena v práci v 6 hodin 7. října 1988. Viděla ji ostraha rezortu, ve kterém pracovala. Já teďka nevím, jestli dělala přímo vrátnou nebo něco v kanceláři. A krátce na to ji viděl ještě nějaký další zaměstnanec, který spal právě v místnosti nad místem, kde ona pracovala. A ten tvrdil, že slyšel hlasitý ženský křik. Potom taky tvrdil, že slyšel ještě zabouchnutí dveří auta doprovázené dalším výkřikem a zvukem auta ujíždějícího z parkoviště. Když potom do její kanceláře dorazil host, aby se odhlásil kolem 6:30 ráno, tak zjistili, že tam nikdo není. Jednu z jejich bot našli později ráno na parkovišti, ale už ji nikdy nikdo neviděl. Další byla Donna Marie Pradhome, které bylo 34 let. Naposledy byla viděna v červenci 1991 v Nassau Bay. 8. září 1991 jeden místní obyvatel našel její už poměrně dost rozložené tělo na poli vedle Calder Road. Vyšetřování dospělo k závěru, že přišla o život nejméně před 6 týdny, ale příčinu nebylo možné určit. Identifikována byla taky až později, až v dubnu 2019 spolu s Audrey Cook prostřednictvím genetické genealogie, takže prostřednictvím vlastně DNA rodokmenu. Další byly Lynette Bibes, které bylo 14, a Tamara Fisher, které bylo 15. Ty 1. února 1996 navštívili klub pro teenagery v Houstonu. 22-letý muž později tvrdil, že tyto kamarádky vysadil v motelu poblíž centra města na staré španělské stezce. Těla dívek byla nalezena pohozená u venkovské silnice o 2 dny později, 3. února 1996 v Clevelandu. Obě měly střelná zranění. Další byla Crystal Jean Baker, které bylo 13 let. Naposledy byla viděna poblíž Interstate 45. Mělo to být 5. března 1996 v Texas City. Odešla z domu své babičky do samoobsluhy, aby si pohádce mohla zavolat. Její poslední pohyb tedy byl v místní samoobsluze, odkud zavolala z telefonu jakože z pevné linky svojí kamarádce a zeptala se jí, jestli by k ní nemohla přijít a strávit u ní nějakou dobu. O 2 hodiny později bylo nalezeno její tělo. Byla intimně napadená, uškrcená a pohozená přes most Interstate 10 Trinity River. Jinak tady v tomto případě jí měl mít na svědomí Kevin Edison Smith, který byl nakonec usvědčen tady z tohoto případu a byl odsouzen na doživotí. A dokonce v roce 2019 guvernér podepsal nový zákon, který povoloval právě shromažďování DNA od osob zatčených za určité zločiny před odsouzením. Jinak ještě podle všeho Crystal Jean Baker měla být praneteří Marilyn Monroe. Další obětí tady těchto míst byla Laura Smither, které bylo 12 let. Naposledy byla viděna 3. dubna 1997 ve Friendswoodu běhat v ulici, kde bydlela poté, co svojí matce řekla, že si půjde na 20 minut zaběhat. O 17 dní později, 20. dubna 1997, bylo její tělo nalezeno v retenčním jezírku v Pasadeně v Texasu. V roce 1998 její rodiče potom založili neziskovou organizaci, která právě opět pomáhala při hledání a identifikaci obětí únosu. Další byla Kelly Ann Cox. Té bylo 20 a naposledy byla viděna na čerpací stanici Konokou a samoobsluze v Dentonu v Texasu poté, co se zamkla v autě a zavolala svému příteli o pomoc pomocí venkovního telefonního automatu, který byl na té čerpací stanici.
O více než 18 let později, 18. března 2016, byly její ostatky objeveny poté, co jeden podezřelý sériový násilník, William Louis Reese, řekl vyšetřovatelům, že mají prohledat oblast v okrese Brazoria v Texasu. A tam právě ty ostatky byly nalezeny. Jinak tady ten muž, William Louis Reese, se potom přiznal a byl usvědčen z některých případů, z případů Laurie Smither, Kelly Cox a Jessica Kane v červnu 2022. Ale já se k němu ještě potom dostanu, protože já tam mám potom ještě nějaký výčet podezřelých, takže ještě si trošičku k tomu řekneme něco dalšího. Další byla Todd Tren Rimmen, které bylo 57. Ta byla na návštěvě u příbuzných v Texasu a měla zmapovanou trasu mezi Lake City a Corpus Christi v Texasu a plánovala jet po dálnici 35. Odjela přibližně v 5 hodin 12. července 2001 z bydliště jejího syna a naposledy byla tedy viděna jet ve svém autě Lincoln Continental z roku 1995 po dálnici číslo 35. Ani jí, ani její auto už nikdy nikdo nespatřil. Další obětí byla Sarah Ann Lewis Trusty, které bylo 23 let a která byla naposledy viděna během večerních hodin v Algoji poblíž svého kostela, jak jela na kole kolem 11. hodiny večerní 12. července 2002. Kolo bylo další rok nalezeno ve foaje Algoria Baptist Church a její tělo bylo objeveno 28. července 2002 u hráze v Texas City v nedaleké rybářské nádrži. No a další je Teresa Lynn Venegas, které bylo 16 a ta byla naposledy viděna v Dickinsonu procházet se poblíž Green Cape Subdivision 31. října 2006. Její tělo bylo nalezeno o 3 dny později. Byla škrcená, intimně napadená a měla ostříhané vlasy. Opět byla nalezená na poli. To je v podstatě veškerý výčet obětí, které tady byly nalezené. Samozřejmě záleží na tom, které z těch případů spolu souvisí a které spolu nesouvisí, protože tam musí být nutně jeden nějaký sériový násilník, který bude mít na svědomí takhle obrovský počet obětí, ale samozřejmě to může být různorodé. Někteří lidé mohou být obětí nehod, někteří lidé mohou být obětí nějakých, jako řekněme, nezhod, třeba klidně i s příbuznými a tak podobně, takže je to samozřejmě otázka a v mnoha případech se to bohužel neví. No a my se teda ještě podíváme samozřejmě na podezřelé. Jednoho trošku takového podezřelého, což byl Michael Lloyd Self, už jsme si probrali, když jsme si povídali o případu Rondy Johnsonové a Sharon Shaw, ale jsou tu ještě další, trošku možná ještě víc podezřelí. Vyšetřování policií a FBI v 70. letech identifikovalo jako podezřelého i místního obyvatele Edwarda Harolda Bella, známého exhibicionistu. Ten byl už předtím nejméně 12krát zatčen na základě obvinění z toho, že se před někým odhaloval, a to ještě nejlépe před dětmi, ale pokaždé se mu podařilo vězení vyhnout. Bell žil na pozemku nedaleko pláže v Galvestonu, kde byl takovým tichým společníkem nějakého obchodu se surfařským vybavením či co. Osobně dokonce znal dvě z obětí, Debbie Ackerman a Mary Jones. Ty totiž tento obchod poměrně často navštěvovali. V polovině 70. let se mu podařilo získat pozemek v Dickinsonu a žil tedy poblíž místa, kde byly naposledy spatřeny další dvě oběti. Brooks Bracewell a Georgia Gear. V roce 1978 byl Bell přistižen, jak se opět ukazuje na ulici před skupinkou dospívajících dívek. Tehdy ho konfrontoval 26-letý bývalý námořník Larry Dickensem, zatímco jeho matka zavolala policii. Dickens tehdy Bellovi zabavil klíče od auta a odmítal mu je vrátit, aby nemohl utéct. V odvetě ho Bell zbil a utekl, ale následně byl teda opět zadržen policií. O několik týdnů později složil kauci, aby se vyhnul odsouzení a dalšímu uvěznění. Uprchl z Texasu, uprchl i ze Spojených států, přičemž se více než 2 desetiletí vyhýbal policii.
V roce 1993 byl zatčen v Panamě a byl vydán zpátky do Spojených států, kde byl následně odsouzen za to, že připravil o život toho Larryho Dickense, který teda zraněním tady z tohoto incidentu podlehl a dostal 70-letý trest. V roce 1998 byl napsal několik dopisů státnímu zástupci okresu Harris, ve kterých se přiznal k tomu, že připravil o život 5 dívek v roce 1971 a 6 dalších dívek v letech 1974 až 1977. Uvedl, že si jejich jména nepamatuje, ale sebevědomě prohlásil, že si je jistý, že připravil o život Debbie Ackerman, Marie Johnson, Colette Wilson a Kimberly Pitchford. Kimberly Pitchford a taky dvě další tehdy nejmenované dívky, které v srpnu 1971 unesl z Webstru. Tyto dívky byly později identifikované právě jako Rhonda Johnson a Sharon Shaw. Navzdory tomu nebyl obviněn, protože ho neusvědčovaly žádné důkazy. I tak zůstal hlavním podezřelým až do své smrti v dubnu 2019. V roce 2013 se Mark Roland Stellings, odsouzený únosce, který si odpikával do životí, přiznal, že v roce 1991 připravil o život dívku a její tělo později vyhodil na pole. Tato dívka byla později identifikována jako Donna Pradhom. V době tady tohoto činu Stellings žil a pracoval v Lego City a byl tedy blízko domovu některých dívek, které se ztratily a později byly nalezeny bez známek života. Navzdory skutečnosti, že jeho svědectví ukázalo velkou shodu s detaily, tak nebyl obviněn z žádného z těchto činů, i tak ale zůstal podezřelý z případů Donny Pradhom a Audrey Cook, stejně jako dvou dalších nesouvisejících případů v okrese Fort Bend. Jako další podezřelý byl jmenován Clyde Hedrick, který byl jmenován v dokumentárním seriálu z roku 2022. Tento muž byl propuštěn z vězení v roce 2021, poté co si odseděl trest 20 let vězení za to, že připravil o život Ellen Basin v roce 1984. Po svém propuštění žil v domě na půl cesty. Hendrik byl potom zhledán občansky odpovědný za smrt Laurie Miller, ale trestně obviněn nebyl. Samozřejmě, že měl předchozí trestní rejstřík, který zahrnoval obvinění z porušení domovní svobody, krádeže, týrání, pokusu o žhářství, držení nějakých zakázaných látek, řízení v opilosti, intimní napadení a tak. Ve vězení se měl údajně přiznat k tomu, že připravil o život Lauru Miller a Heidi Fay. Co se týká toho případu, za který byl vlastně odsouzen, což byl případ Ellen Basin, tak vlastně k výslechu ho přivedli v roce 1985 právě v souvislosti s Ellen, s jejím podezřelým úmrtím. A on vlastně přiznal, že se oba šli koupat do nedalekého jezera, když opustili místní bar, ale dál tvrdil, že ona se prostě náhodou v té vodě utopila. Pak uvedl, že se zbavil jejího těla ze strachu z obvinění z trestného činu, což mu tady v tuto chvíli tak nějak trochu asi prošlo, protože ono úplně nebylo možné zjistit příčinu. V roce 1996 byl Hedrick ale usvědčen ze zneužívání jejího mrtvého těla a byl odsouzen k roku vězení. V roce 2011 se Hedrickova bývalá manželka obrátila na úřady a řekla, že Hedrick často pronášel různé usvědčující poznámky ohledně Ellen Basin. Tyto informace spolu s druhou pitvou Ellen vedly k tomu, že úřady dostali zatykač a obvinili Hedricka z velmi závažného trestného činu v roce 2014. Nakonec byl usvědčen z neúmyslného zabití a v říjnu 2021 byl tedy propuštěn. Potom jsou tu ještě další. V roce 1987 zavolal 30-letý John Robert King na policii v El Pasu a tvrdil, že 24. května 1986 spolu se 33-letým Geraldem Petrem Svartem zaútočili na Shaylee Sykes, když byla ve svém autě. Dívka byla intimně napadena a škrcena. Po zatčení Gerald policii řekl, že tělo ukryl na jednom z polí, kde byla nalezena i ostatní těla. Muži byli požádáni, aby uvedli přesné místo, kde se zbavili těla výměnou za vyhnutí se doživotnímu trestu. A oni teda uvedli nějaké místo,
ale podle těch jejich pokynů tam policie nic nenašla. Ve výsledku byli tihle dva odsouzeni za únos s přitěžujícími okolnostmi a v roce 1998 dostali do životí. Byli taky vyšetřováni za další podobné zločiny spáchané v polovině 80. let, ale u těch oba vehementně popírali jakoukoliv účast. King zemřel přirozenou smrtí za mřížemi v říjnu 2015 a Svarst potom ve vězení v listopadu 2020. Dál v dubnu 2012, 16 let poté, co bylo nalezeno tělo Crystal Jane Baker, byl právě zatčen ten Kevin Edison Smith, to už jsem vlastně říkala. On byl teda v roce 2009 původně zatčen za nějaké držení zakázaných látek v Louisianě a přibližně ve stejnou dobu potom detektivové testovali šaty Crystal na DNA, no a našli shodu. Kevin Edison Smith byl tedy odsouzen na doživotí. No a potom tam byl teda ještě jeden podezřelý pán. V květnu 1997 byl William Lewis Rees zatčen za únos a pokus o usmrcení 19-leté Sandry Sapo z Websteru. Následující rok byl shledán vinným a odsouzen a dostal 60 let vězení. V roce 2015 se jeho DNA ukázala být shodná s pachatelem z případu usmrcení 19-leté Tiffany Johnson, která byla nalezena v Oklahomě v roce 1997. Po tomto odhalení se Reed přiznal ještě k tomu, že připravil o život Jessica Lee Kane a Kelly Ann Cox, což vyšetřovatele samozřejmě dovedlo tady k těm dalším případům. Byl taky podezřelý z únosu a toho, že připravil o život Lauru Smither a v roce 2016 se policii tady k tomuto případu přiznal. V roce 2021 byl Rees usvědčen právě z případu Tiffany Johnson a byl tady odsouzen k trestu smrti. Následující rok byl vydán do Texasu, kde byl odsouzen za případ Laurie Smither, případ Jessica Lee Kane a Kelly Ann Cox a poté, co se ke všem třem případům přiznal, tak dostal do životí. Jinak samozřejmě tady vznikla nějaká filmová adaptace tady těchto událostí, vznikly tam samozřejmě i dokumenty a tak podobně. Některý z těch dokumentů by měl být snad na Netflixu a měl by být z roku 2022. Já jsem ho teda zatím asi neviděla, ale myslím si, že by to určitě stálo za to, že to bude taková jako trošku víc asi rozšířená verze tady tohoto videa. Takže pokud vás to zaujalo, tak si to najděte. Já si myslím, že když tam zadáte Texas Killings dokument, tak určitě něco najdete. No jinak z mojí strany by to už teda bylo všechno. Můžete mi samozřejmě do komentářů napsat, co si tady o tom myslíte vy. A jinak samozřejmě, pokud vám to připadalo zajímavé, tak budu ráda za like, případně za odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Jinak mám ještě další dva kanály, Sleeping Flower a Creepy Flower, takže i tam mě můžete sledovat, odkazy na ně máte v popisku videa. A potom mě ještě najdete na TikToku, na Instagramu a taky mám Buy Me a Coffee, kdybyste mě chtěli třeba podpořit. No a to už by bylo asi úplně všechno, ještě honem rychle takový trošku další případ, než začnou koupaliště, protože pak už vy budete na koupališti a nebudete koukat na moje videa. A já budu na koupališti a nebude se mě chtět natáčet. Takže se mějte krásně, užívejte si tady začátek léta, i když mě teda přijde, že je pořád ještě zima, ale tak už se to snad nějak stabilizuje. A já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.